pondělí 25. května navštívil Hlinsko europoslanec Miroslav Poche, který do města zavítal krátce před polednem v doprovodu poslance Jana Chvojky. Před Hlineckým gymnáziem oba přivítal hlinecký starosta Miroslav Krčil spolu s místostarostou Zdeňkem Ajzem. Před budovou gymnázia Karla Václava Raise proto, že zde europoslanec Poch poté přednášel před studenty. Hosty ještě předtím přivítal také ředitel Hlineckého gymnázia Rostislav Dvořáček ve své kanceláři, kde se krátce hovořilo o zapojení školy do některých projektů. Následovala beseda se studenty, během které Miroslav Poche popsal studentům, jak funguje samotný europarlament, ve kterém je poslancem od roku 2014 a kde působí ve výboru pro průmysl, výzkum a energetiku. Posluchačům také přiblížil některé informace ze zákulisí velké instituce, jakou je Evropský parlament, a následně s nimi debatoval a odpovídal na dotazy. Po ukončení besedy na gymnáziu se delegace přesunula do Hlineckého pivovaru. Zde europoslanec Poche diskutoval s vedením Hlineckého pivovaru například o konkurenceschopnosti malých pivovarů v rámci Evropské unie.